Vítám vás v našem seriálu Zapaříme. A je to u hry Party of Sin. A je to demo verze a tady mám single player a dám si help. Koukám, co to tady je. Vůbec jsem to zase samozřejmě nehrál, vůbec zase nevím, o co jde. Takže se uvidí, co to bude. Někdo tam krknul, jsem slyšel. Přeskočíme to a jdem. VASD. Jo, vidíte, jsem pořádný masér. Hezky, hezky, VASD, super. Tyjo, dokonce můžu do rytmu tancovat. Vidíte, bude ze mě ještě dancer. Tak a jdem. Vidíte, to je úplně tanečník. Jo, a teďka co mám udělat? Rozrazit dveře. Aha. Když kliknu tlačítkem, aha, už to chápu, jo takhle, pravým tlačítkem, dobrý, já si to mám přeměnit tlačítka, bude tím, prostě rozhlavičku to. A jdem, takže hold space. Super, jsem skokan jak prase. Teď jsem sebral jabko a můžu rozrážet hlavou. Až jsem narazil do toho. A jdeme tancovat. Tak teď vylezu nahoru a rozšvihám tady ty, tady ty, jo už do mě jde. A už vidíme jabko. Sebereme jabko, sníme jabko, co to tady máme, pravý tašítko. Tak dělej něco. To je chrochtač. Ty pěkně jsem udal hlavičku. A docela mi ubral, ale tamhle je další jabko. Co by mě zajímalo, co tady to vysící, co s tím. Přesně to jsem musel udělat. Tamhle je nějaký duch. To budu muset asi porazit. Aha. Gold. Gold? Aha. Show me the money. Money? Budu mít prachy. To je ze mě boháč. Ty to, co tam dělají, řežou mýho money. Jo, já jsem tenhle ten týpek. Já chytám prachy, aha. Tak. Aha, už to chápu. Už tam letí, pojďte, jsem duch. To vidíte, oháním se nějakým kotoučem, nebo co to dělám. Je, to jsem nechtěl. A jedem. No. Že by to byla nějaká super úžasná hra, to se říct nedá, ale vypadá zajímavě. Asi jako všechny hry. Podívejte, přitáhnu si sem tady toho šílence a dám 3 facky, 4 facky a jdem dál. Můžu se také točit dokola, vidíte. Taky tancuje do rytmu. Nějaký neaktivní tady ta hlava. Je, vidíte tamhle ty dva mečaře, na ty bych se měl asi pěkně vybornout. I když tamhle jabko. Aha. Už také rozhoupat a tak nic. Vidíte, rozšvihám je, třikrát je vtítám jim, dvakrát, tam způsobili to. Stačí, když umím dobře dávat facky, ne? Tam nechci.
Aha, co tady? Ne, to se mi nepovedlo. Tak ještě jinak. Hop, tak ještě jinak. Ne, nedost, skočím tam. To je chyba. A, ah, takhle to můžu udělat taky. A co tady nahoře? A už jim. Ne, to se mi nepovedlo. Trošku. Musím se na maximum rozhoupat. Aho! Ne! Tak jinak. Aha. Tak, tady to bude asi k ničemu, nevadí. Aha. Pořád tady něco nehraje. Vypadá to, že s fackováním tady toho s tím moc nepomůžu. Proč tady ten bliká? Já bych se měl svatky přechtělil. A co tady? Musím tam skočit prostě nějak. Ale co tam, když je tam jenom blbý jabko? Když já něčím určitě používám, ještě něco jiného. Tak, musíme něco. Aha. Jo, já se můžu takhle přeměnit. Ježíš, já jsem úplný idiot, vidíte to. I'm hungry, gluttony. Aha. Jasně, jasně, takže já si přehazuju mezi něma. Aha, on žere tady ty kostky. Pardon. Já tak, to je hezký. Nějak se to nepovedlo, nějak se to neotevírá. Aha, teď se to otevírá. Mám špekou na cojí kostky, to je vynikající. Ty vole, těch tady je, tak to bude žračka. Všechny vás ničím, není jich tady na mě nějak hodně. Hej! Parchanti! No, tak už mám zase plný HPčka. Chcím tady kostku. Co tamhle nahoře? Nic. Tady mi ukazuje obrázek, že ho mám sníst, což je zajímavý. To je nějaká pochodeň? Co to je ta za týpka? A mám novýho, nějakýho Envyho. To mi něco říká, to mi připomíná jeden seriál. Je to Gluttony Envy, Gluttony Greed.
Je to seriál, jak se to Soul Eater, něco vám to možná říká, tady ty přesně. Tady ty týpci tam byli, nebo přímo týpci, ale jména těch... Těch hrdinů, co tady já mám. Ale jestli to má něco společného, to si nejsem jistý. Vidíte, můžu laserem rozsvítit tady ty pochodně, což je úplně úžasný. Jako, trošku mi to postrádá. A můžu vidět, můžu je usmažit laserem vlastně. Trvá to sice 100 let. Dokonce, tady ten je dobrý na to sbírání. A nějak se mu to nechce sebrat vůbec. No tak pojď. Tak pojď nahoru, pojď. Víte, jsem prostě laser. Svým očima laser. Což je fascinující, ale... Co já tady jako hezký je, že se tady visím. Já tady visím nahoře, ale to mi nic nedá. Tady to zapálím. A to je tak všechno, co udělám. Tak a teď mi dáč. Co tady mám ještě nějakýho, ne? Nula. Tady toho tancovače tady mám. Hlavičkou to nechce rozšvihat. Aha, už to chápu. Takže tady ten týpek. Stihnul jsem to akorát. A je, pokud tady ty kombinace budou se zvyšovat, těch počet kombinací. Já tady mám, vidíte, jedničku, dvojku, trojku, ale na čísle celníku už nemám toho, jo, už to chápu, on je na R-ku, aha. Tady toho týpka už mám na R-ku, ono se to pak určitě líp přepíná, level complete. Takže, jsem master. Pak tady máme ještě nějakýho Lust, Pride a Slot. Dokonce tady můžu nakupovat sekáček. Aha. To je zajímavý. Tak si koupíme sekáček a i když gleton je, tak koupíme nůž. Já nevím, co si mám koupit pro boha, to nemá ani význam něco kupovat. Takže něco koupím, ani nevím co. A jedem. Jedeme do Jailbreaku. Highblade, tak na to ani neumím vyslovit, víte, to jsem úplně idiot, tak jedem. Pak se to děje, smažím tě. Jo, ona po mě hází fireboly, začíná to být docela tvrdší. Hop.
Ježišmarja, tady už to začíná být docela jako, jestli že už se tady bojuje. Ale se káče nic moc teda. Ty omega rytí, co tak po jochu. Ježiši, kde se tady dál. Tak pojďme garitíři, jo aha, ten bude můj. Pride is ready to go. Pride, pícha, no tak jdem na to. Go. It's pride time. Zajímavý. I'm hungry. It's pride time. Aha, vidíte, tenhle má nějaký. Vidíte, skoro skok, dalo by se říct. Ale nevím, jestli to tady tím přeskočím. Hop, tak jo, přeskočím. No, tak tady to asi už ne. Aha. Vidíte, já můžu ve skoku to použít. A takhle můžu udělat daleko lepší skok. Akorát to dělá pořád na jednu stranu. Vidíte? Já zmačknu mezerník. A otočí se na druhou stranu blbec. Aha, už ne. Jsem si začínal myslet, že je nějaký divnej ten můj hrdina. A není teda divnej, jsem divnej já. A tady to je láva, po který bych měl asi stýst dolů, ne? To asi ne. Co to dělá? Jo, on ten fireball má odrazit. Aha. Velice zajímavý. Ale vypadá to docela divně, co dělá s tím mečem, ale každopádně. Tady vidíte, ten je bude úplně dobrý, a tady vidíte, co tam tam. Vrátím ho s nedělám, jak přijde. Jo, ten nabušený je docela dobře, tak jdem dál. Když je to trochu hra trošku horší kvalitou, jak si můžete všimnout. Není to špatný, ale není to ani dobrý. Protože jako určitě to má svoje, že musíte přepínat mezi hrdinama asi jako v Trine, jo. Ale já si myslím, že Trine má určitě lepší kvalitu než tahle hra. A co jako mám dělat já tady? Aha, už jim. Myslím, že to je takový něco jako try, akorát, že to je zkombinovaný do daleko víc hrdinů. Rozrážič hlav, tak počkej, co máme tady dál. Máme tady nějakou tanečnici. Lust. Co pak dělá tahle holka? A bičem, no jo, ona by bičovala. Ona si hraje se srdíčkama, aha. Tak to jako docela, je trochu ujetý, ale to nevadí. Ale bič ten je dobrý, vidíte, bič, bičuje. Já se s vámi rozloučím, ještě by tady byl asi poslední. Nějaký oko, to je. Jo, to je tady ten, aha. Jeden je zamčený, jo, ale já myslím, že už by to stačilo jako ukázka. Takže se mějte a tohle bylo demo. Ani už nevím, jak se to jmenuje. Vidíte, jsem úplně blbej, Party of Sin, takže se mějte.